Dobrý den, všechny vás ještě jednou srdečně vítáme na webináři ke čtvrté veřejné soutěži v programu Trend, pod programu 2 zaměření na nováčky. Rád bych vám teďka sdělil, co nás všechno nemine, co všechno vám představíme. A na úvod bych tedy řekl, že vám představíme program. Ten představí pan ředitel Martin Švolba, zástupce ministerstva průmyslu a obchodu. Tak tedy hned po krátkém úvodu dáme slovo panu řediteli technologické agentury Martinovi Bunčekovi, který řekne zdravici. A následně budeme prezentovat základní podmínky čtvrté veřejné soutěže, jak správně vyplnit přihlášku v programu, v programu ISTA. A taktéž na závěr by měla proběhnout diskuze, kde se pokusíme zodpovědět dotazy, které jste nám zaslali při registraci. Pokud budete mít jakýkoliv další dotaz v průběhu prezentace, v průběhu webináře, prosím napište nám jej do chatu a my se na něj pokusíme taktéž zodpovědět. Pokud že to nestihneme nebo nebude mít dostatečné znalosti, všechny tyto otázky, stejně jak z registrace, tak ze semináře, webináře, bychom zveřejnili potom v aplikaci Helpdesk. Tady ještě jednou vás vítám a předávám slovo panu řediteli Martinovi Bunčekovi, který by řekl zdravici. Pane řediteli, máte slovo. Tak dobrý den. Já zdravím všechny jménem technologické agentury a pana předsedy Konvalinky. Bych vás rád tady přivítal. Máme radost z tak hojné účasti a doufáme, že i ty projekty budou kvalitní a bude moci být podpořena větší část z těch kvalitních projektů. Takže děkuju, to je asi na úvod za mě všechno. Děkuji, pane řediteli. Já jsem se ještě nepředstavil, mé jméno je Zbyněk Růžička, jsem zaměstnancem Technologické agentury České republiky a působím v nově vzniklém odboru řízení programu. A to je na úvod všechno, ještě bych zmínil nějaká základní pravidla, prosím, mějte vypnuté mikrofony, téměř všichni je mají. Dotazy, jak jsem zmínil, prosím, pište do chatu a ještě bych upozornil, že webinář je nahrávám, tudíž pokud to někomu nevyhovuje, museli bychom ho poprosit, aby tuto událost opustil. Berte to prosím vás jako nemístný vtip. A teď bych předal slovo panu řediteli Martinu Švolbovi, zástupci MPO, a spouštím jeho prezentaci. Dobrý den, Martin Švolba, já vás taky zdravím, vítám na webináři. Já jsem tedy ředitelem odboru výzkumu, vývoje a inovací na ministerstvu průmyslu a obchodu a vlastně program Trend je jakoby jsme gestorem odborným tohoto programu. Tedy bych vám něco krátce řekl o programu, velmi stručně o proběhlých soutěžích a pak detaily, jak už zmínil kolega Růžička, budou součástí dalších prezentací. Tak, řekl bych vám určitě něco o programu Trend na závěr prezentace, ještě i o navazujícím programu Country for the Future. Můžu další slide. V podstatě program Trend vznikl v roce 2020. Je to program na podporu aplikovaného výzkumu, s tím, že jsme ho schválili v původní alokaci, nebo vláda České republiky nám ho schválila v původní alokaci 9,7 miliardy korun za celé to období, což samozřejmě neznamená, že jsme rovnou ty peníze měli k dispozici, nicméně ty musíme každý rok vyjednávat v rámci státního rozpočtu. Nicméně ten rámec jsme měli a máme schválený. Bylo napočítáno přibližně, že každá veřejná soutěž, nebo každý rok by měly být vyhlášeny veřejné soutěže za 2 miliardy korun. Ten program má dva podprogramy. Jeho názvy jsou technologičtí lídři a nováčci. Nehledejme za těmi názvy nic hrozného. Technologičtí lídři, to je velký podprogram, který navazuje na předchozí podpory, které zde byly v minulosti, jak je to program Epsilon nebo program Trio na MPO.
A program Nováčci, ke kterému jsme se tady potkali vlastně dneska, tak ten vznikl právě z důvodu toho, aby firmy, které nově začínají s výzkumem, aby nemuseli soutěžit v konkurenci, v té přímé konkurenci s těmi velkými zaběhlými firmami, které už jsou zvyklé ty projekty dělat a mají prostě nějaký historický náskok. Proto vznikl podprogram Nováčci, aby ta šance pro ty začínající firmy byla větší. Tak podporovanými aktivitami v programu jsou teda aktivity na výzkum a vývoj konkrétního aplikovaného výsledku s tržním uplatněním. To je potřeba dvakrát podtrhnout. Program Trend je nebo byl vytvořen na Ministerstvu průmyslu a obchodu, tedy je důrazný apel na to tržní uplatnění těch výsledků z těch projektů. Příjemci mohou být podniky v rámci celého programu, případně ve spolupráci s výzkumnými organizacemi, to případně ale platí pro podprogram Lídři, přitom jsou ty větší a zkušenější firmy a některé z nich výzkumnou organizaci nezbytně nutně nepotřebují. Nicméně pro podprogram Nováčci, což je pro vás relevantní, je ta účast výzkumné organizace povinná. Intenzita podpory 70% pro Lídry, pro Nováčky je to 80% a až 90% pro výzkumné organizace. Projekty mohou trvat až 5 let a způsobilé náklady jsou nebo odpovídají pravidlům veřejné podpory, které můžeme financovat, tedy osobní náklady, náklady na nástroje, přístroje a vybavení, tedy formou odpisů, přístroje a vybavení, pak další provozní náklady, subdodávky a režie. Tak další slide poprosím. Program Trend už běží nějakou dobu, už proběhly některé soutěže, tak jenom ilustrativně první podprogram Technologičtí lídři. Tam proběhly už vlastně v tuhle chvíli definitivně dvě soutěže, první a třetí. Zatím nám to vychází, že Technologičtí lídři mají liché soutěže a Nováčci mají sudé. Takže v Technologičtích lídrech v první soutěži přišlo hodně projektů, bylo jich hodně kvalitních, z toho důvodu jsme i navyšovali alokaci z 2 na 3 miliardy korun. V třetí soutěži přišlo paradoxně ještě víc projektů než v té první. Říkám paradoxně, protože jsme parametry třetí veřejné soutěži poměrně zpřísňovali a i přesto byl zájem obrovský. Na tu soutěž na původně měli, nám zbývala už jenom 1 miliarda korun, ale nakonec jsme navýšili na 3 miliardy korun, to i v kontextu chystaného nebo připravovaného plánu obnovy, takže tam už se nám dostávají do programu, doufejme, i další zdroje, o kterých se teď vyjednává. Takže ta soutěž mohla být navýšená a v tuto chvíli se připravuje vyhlášení páté veřejné soutěže předběžně na podzim roku 2021. Tam samozřejmě bude záviset mimo jiné i na tom, jak se dojedná právě plán obnovy, v rámci kterého je do tohoto programu se směřuje poměrně velké množství peněz. Pokud vše dopadne tak, jak to zatím vypadá, tak na podzim bude pátá veřejná soutěž programu Trend. V rámci podprogramu Nováčci teda proběhla druhá veřejná soutěž, která byla původně vyhlášena za 120 milionů korun. A na základě zase vyššího zájmu, než jsme očekávali, tak jsme navýšili na 180 milionů korun. Tím pádem jsme mohli vybrat k podpoře 21 projektů z 123 došlých žádostí. Teď je teda vyhlášena od 10. března čtvrtá veřejná soutěž, ke které vlastně máme dnešní webinář. Tak. Rekapitulace termínu, tedy příjem žádostí je do 28. dubna. Kolegové určitě to podávání žádostí ve svých prezentacích podrobně projdou. Vyhlášení výsledků plánujeme do 30. listopadu 2021 s tím, že realizace
by měla být od 1.1.2022. Délka řešení pro tuto soutěž byla omezena na 12 až 48 měsíců. Tak maximální dotace na jeden projekt 15 milionů korun, jak už jsem zmiňoval, maximálně 80% nákladů projektu je intenzita podpory. Definice nováčka je teda v zadávací dokumentaci podrobně popsána, ale když ji shrnu velmi jednoduše, jedná se o uchazeče, který v posledních 5 letech nečerpal podporu na výzkum a vývoj více než 1 milion korun kumulativně. Každý žadatel může podat jednu žádost v této soutěži. Výzkumná organizace, jak jsem zmiňoval v úvodu, musí být součástí projektu partnerem s náklady minimálně 10% projektu. To je rozdíl oproti té předchozí soutěže z nováčků, protože se nám tam objevovaly, ne sice ve velké míře, ale objevily se i projekty, které měly výzkumnou organizaci zapojenou například 1 korunou, takže formálně sice splnili podmínku, ale reálně to naplněno nebylo, tedy v tuto chvíli je tam podmínka 10% nákladů z projektu. Tak, alokace soutěže je plánovaná 180 milionů, tedy ve stejné výši, jako byla ta navýšená alokace předchozí soutěže. Hlavními výsledky projektu jsou tyto vypsané, budu je předčítat, ale odpovídají, když se vezme, tak odpovídají tomu, že opravdu mají směřovat k tomu využití a k těm následným ekonomickým přínosům. Máme samozřejmě i další akceptované výsledky, jako jsou metodiky, případně patent, ale ty nesmí být jako hlavním výsledkem, respektive jediným výsledkem, ale musí doplnit některý z těch hlavních výsledků. Tak hodnocení v rámci veřejné soutěže zase velmi ve stručnosti jsou tam zahrnuta nově bonifikační kritéria. Ta bonifikační kritéria vychází ze strategických materiálů na úrovni vlády, tedy každé to bonifikační kritérium naplňuje některou z oblastí, která byla stanovena jako prioritní. Ať už je to průmysl 4.0, ať už je to automotiv, to vychází z memoranda na podporu automobilového průmyslu, 5G technologie, řešení ve strukturálně postiženém regionu, anebo teď aktuální téma, že přímý přínos pro snížení zdravotních hrozeb typu onemocnění typu COVID-19. Tady jenom velmi krátce se zastavím, nedá mi to, abych neřekl, průmysl 4.0. Průmyslem 4.0 není pouze to, když sebereme nebo začneme sbírat digitálně data, to je často tak vnímáno. Průmyslem 4.0 se to stává, až když ta data jsou nějakým způsobem automaticky vyhodnocena a rovnou ovlivňují proces. No, takže čistá digitalizace a například osazení čidly, to průmysl 4.0 není a nesplňuje to ty principy, tedy za to bonifikace neudělujeme, to je velmi často, se to opakuje, tato chyba. Automotiv má zase v zadávací dokumentaci 10 oblastí, které v rámci automobilového průmyslu byly definovány jako prioritní, tedy pokud ten výzkum směřuje v tom projektu do některého z těchto, některé z těchto oblastí. Myslet si, že pokud výsledek má výzkumu je jakkoliv možný využitelný v oblasti automobilového průmyslu, hned mám nárok na bonifikaci, tak to úplně není. 5G technologie, opět je to o technologiích, které přímo využívají nebo přímo rozvíjí využití 5G technologií. Nejedná se o technologii, která mimo jiné by vlastně taky zvládla 5G využívat. Strukturálně postižené regiony, upozornění, že se jedná o místo realizace, takže nejedná se o sídlo. A přínos projektu k snížení těch zdravotních hrozeb
opět měl by to být přímý přínos, nikoliv takový jako druhotný, například když se omezí styk mezi pracovníky nebo něco podobného, to je takový jako druhotný, ale mělo by to být spíš přímo řešení na té pandemie, takže očekávám, že by to mělo být spíš oblast zdravotních nějakých prostředků. Tak to mě nedalo jenom opravdu připomenout, protože v rámci všech soutěží, nejenom nováčků, ale i lídrů, se nám k bonifikacím snaží hlásit téměř každý projekt a hodně těch bonifikací nakonec není uznáno, tak opravdu je potřeba se nad tím více zamyslet a projít si to. V bodovaných kritériích oproti předchozí soutěži máme nově neekonomické přínosy, kam spadá univerzální design a environmentální přínosy v oblasti environmentální. Opět univerzální design vychází z nově schválené strategie, tedy výsledky výzkumu by měly nějakým způsobem zohledňovat využití, univerzální využití, aby nebyly dimenzovány například jenom na jedno pohlaví, a přímé přínosy na životní prostředí asi netřeba zmiňovat. Takže ty jsou bodovány a RIS 3 strategie, což bylo i v předchozí soutěži, ty projekty musí být v souladu s tématy v RIS 3 strategii, ale upozorňuji, je od nového roku nová RIS 3 strategie, tedy samozřejmě platí, že projekty musí být souhledou s tou novou RIS 3 strategií. Tak tady je jenom tabulka těch bodů z zadávací dokumentace. Jenom z tohoto přehledu je patrné, že opravdu ty projekty by měly mít prokazatelné ekonomické přínosy, protože právě ekonomické přínosy a dobře zdůvodněné samozřejmě mají 15 bodů, ale ono i naplnění cílů programu se promítá ten ekonomický benefit z těch projektů, takže nejsou to úplně zanedbatelné bodové hladiny. Tak. Dál, poprosím. Samozřejmě další informace jsou na webu Technologické agentury. Já myslím, že máte všichni již zadávací dokumentaci pročtenou a budou k tomu dotazy. Já tady mám jenom dva nebo tři slidy krátce k programu Country for the Future, který v tuto chvíli má ještě otevřenou soutěž do konce března. Je to program, který vlastně navazuje na program Trend. Je to program, který byl schválen v květnu 2019, alokace 6,1 miliardy korun. Má tři podprogramy, přičemž to, na co bych chtěl upozornit, je třetí podprogram Inovace do praxe, který je teda určen pouze pro malé a střední podniky. A ta podpora právě v tom třetím podprogramu je mimo jiné se navazuje na projekty ve stávajících výzkumných projektech. Tedy to je stávající stav, ale i do budoucna by to mělo tento typ podpory pokračovat, ať už z národních nebo strukturálních fondů. A je podle mě pro vás zajímavé, že pokud v rámci toho, v rámci nováčku vám skončí projekt nějakým výzkumným projektem, tak na to navazuje i další podpora, že i to zavedení do praxe je nějakým způsobem podporováno v nějakém navazujícím programu. Takže v tuto chvíli běží soutěž do konce března a jelikož jste tady nováci, tak asi v tuto chvíli byste neměli mít žádné výsledky výzkumu, ale je podle mě důležité vědět, že pokud začnete výzkumem, tak se dá pokračovat v té podpoře až do té části. Vlastně projekt inovací končí samotnou buď výrobou nebo poskytováním služby a už tím tvrdým biznesem. Tak, dál. Ano, to je poslední slide, tedy pokud byste si chtěli ten program
pročíst a tu dokumentaci, tak tady je odkaz na stránkách MPO. Samozřejmě dají se tam předkládat i projekty nejenom navazující na výzkum, ale například i o oblasti digitalizace a nějakých třeba organizačních inovací, tady může to být pro vás zajímavé. Nicméně je týden dokonce podávání žádostí. Tak v případě zájmu určitě doporučuji pročíst. Děkuji za pozornost a budu rád za dotazy, případně diskuzi. Děkuji. Děkujeme, pane řediteli. A teďka přejdeme k další prezentaci, kterou odprezentují kolegové Anička Veselská a Láďa Mlčák, která se bude týkat právě vyhlášení čtvrté veřejné soutěže. Jenom bych ještě chtěl upozornit, že všechny prezentace potom zveřejníme na našich webových stránkách. Děkuji. Tak ještě jednou dobrý den, mé jméno je Mlčák Ladislav a tady s kolegyní Aničkou Veselskou se teďka navážeme na pana ředitele Švolbu ohledně podmínek k letošní veřejné soutěži, tedy čtvrté veřejné soutěži pod programu Trend, pod programu Dva nováčci. A co se tady v téhle části, na co se zaměříme, tak měříme se na nějaké rozdíly mezi programy, vlastně nějaké podmínky základní čtvrté veřejné soutěže, dále vyplňování systému ISTA, také způsob hodnocení, také zhrnutí a závěru se tedy budeme věnovat dotazům, které přišly jak z formuláře, tak i případně, které půjdou přes chat. Tak já se teda rovnou přeskočím na ty základní podmínky. Co se týče dokumentu spojené s vyhlášením veřejné soutěže, tady takhle v tom seznamu to může vypadat trošku hrozivě, že jich je celá řada, ale ty nejdůležitější, tou klíčovou, klíčovými dokumenty je tedy zadávací dokumentace a její přílohy. Následně také tomu patří související dokumentace, jako jsou právě čestná prohlášení, o která si řekneme později. Taktéž tuto zadávací dokumentaci doplňuje taková doplňující dokumentace, to jsou například dokumenty, které blíže specifikují různá bonifikační kritéria či témata, na které se program zaměřuje, a také některé příručky, které byly pro tu veřejnou soutěž zpracovány. Jenom tady upozorním, že vlastně tady v té prezentaci, tady tato prezentace bude potom také k dispozici se záznamem. Vždycky na tom bude tam vždy i proklik, takže je možné z té prezentace proklikat na ty zásadní dokumenty. Tak teďka se tady podíváme na ty nejdůležitější podmínky čtvrté veřejné soutěže. Vždy uchazeči, který může být podnik a výzkumná organizace, nicméně tím vždy tam musí být jako hlavním uchazečem musí být podnik. Výzkumná organizace zde v tomto případě zde musí být také. Nelze tady projekt řešit pouze samostatně podnikem. Výzkumná organizace zde musí se jednat tedy o kolaborativní výzkum a výzkumná organizace zde má podmínku tedy, že se musí podílet minimálně 10% i nákladů na celkovém rozpočtu. Délka řešení tedy projektu je 12 až 48 měsíců, přičemž tedy začátek řešení nejdřívější může být až 1.1. tedy 2022. Maximální podpora na projekt je 15 milionů korun, je to tedy na projekt, není to celkovým rozpočtem, jak často bývají dotazy, tedy maximální podporou je tedy 15 milionů a maximální intenzitou podpory je 80%. Jedná se o maximální intenzitu podpory na projekt, tady také upozorním, je nutné to neplést s podporou na uchazeče, vlastně kdy se ta podpora dle uchazeče liší. Záleží tedy, jestli se jedná například o malý podnik, střední, velký podnik,
a výzkumná organizace. Ale vlastně pokud jde o to konzorcium, tak maximální podpora na projekt je 80%. Těmi základními termíny čtvrté veřejné soutěže, tak 10.3.2021 tady došlo vyhlášení veřejné soutěže a soutěžní lhůta běží od 11. do 28.4. Tedy aktuálně asi nejdůležitější datum na pamatování je 28.4. Od 1.5. až do 30.11. tedy poběží hodnotící lhůta. Vlastně k hodnocení se potom následně ještě, k tomu systému hodnocení se následně ještě dostaneme. A od 1.1. do 31.3. následujícího roku tedy lze projekt zahájit. Začnou tedy běžet uznatelné náklady. Veškeré tedy, také občas k tomu dají dotazy, veškeré tedy náklady, které běží již před touto dobou, nejsou ještě uznatelné. Tedy lze si zvolit nejdříve začátek 1.1.2022. Tady ještě bych rád upozornil tady na takové na ten klíčový datum 28.4., kdy končí soutěžní lhůta. Vlastně to podání návrhu projektu se skládá z takových dvou základních částí, a tedy podání v systému ISTA, ve kterém se projekt s přílohami vyplňuje, a následně po vyplnění vlastně veškerých náležitostí systému ISTA a odeslání elektronického návrhu projektu systému ISTA je následně nutné vygenerovat to potvrzení o podání a tady toto podání odeslat tedy datovou schránkou. V systému ISTA je tedy nutné odeslat návrh projektu do 16:29:59. Bohužel není možné ani o vteřinu, proto je tam takhle to označené, není možné ani o vteřinu později to přijmout, proto prosím, dejte na to trošku důraz, aby třeba se vám nestalo, že tam ještě něco budete chtít upravovat. Bohužel vždycky ten nápor na ten systém je v těch posledních hodinách největší. Může se potom stát, že úplně zbytečně bude projekt odesláno 2-3 vteřiny později a už to nelze uznat. Takže do této lhůty je tedy potřeba odeslat projekt v systému ISTA. Následně do půlnoci tého dne nutné odeslat tedy toto potvrzení o podání a také prokázání způsobilosti, což znamená čestná prohlášení. Tomu si ještě v tom dále dostaneme. Tak tady bych zmínil, co se týče specifikace podmínky toho hlavního uchazeče. Jak vlastně říkal již pan ředitel Svolba, tato soutěž je zaměřena na nováčky, tedy na firmy, které například buď výzkum dříve nerealizovaly, nebo nerealizovali jej s pomocí teda nějaké veřejné podpory. Je tedy nutné, aby hlavní uchazeč doložil čestné prohlášení, že v posledních 5 letech nebyl příjemcem podpory ze státního rozpočtu nebo jiných veřejných rozpočtů. A tady tato posuzovaná podpora nesmí přesáhnout 1 milion korun. Co se do toho započítává, je poměrně řada, už již nyní poměrně dost otázek kolem k tomu, tak započítává se do toho tedy podpora, který mít tedy poskytovatelem z veřejného rozpočtu v souladu se zákonem číslo 130. To je tedy nutné opravdu se podívat, kdo byl tím poskytovatelem, pokud jste již nějakou podporu čerpali. Dále se do toho započítávají relevantní programy operačního programu podnikání a konceschopnost. Jedná se o programy aplikace, potenciál, proof of concept, inovační vouchery a spolupráce. Žádné jiné, tady tento operační program má řadu jiných a nějak zaměřených programů, takže opravdu je nutné započítávat pouze tady těchto pět programů, žádné jiné se tady do tohohle objemu posuzované podpory nezapočítává. Taktéž se zde započítává podpora z operačního programu Praha Pol růstu
a z rámcového programu pro výzkum a inovace Horizon 2020. Tady také upozorním, tady je opět nutné vždycky se podívat, kdo byl tím poskytovatelem a odkud tedy ta podpora byla poskytnuta, například SME instrument, který běžel v posledních letech, právě běžel z podpory Horizon 2020 a do objemu této posuzované podpory se započítává. A taktéž mimo tady téhle přímé podpory se započítávají také daňové odpočty za posledních 5 zdaňovacích období. Vždycky tím klíčovým datem toho období, protože řada třeba i programů může být, mohli jste třeba i čerpat někdy již hodně větší minulosti, tak tím obdobím je 1.3.2016 až 28.2.2021. Přičemž započítává se jak ta obdržená dotace, tak i dotace, která vlastně plyne z vydaného rozhodnutí o poskytnutí dotace. Tudíž pokud by třeba například došlo, já mám teďka příklad k získání podpory z programu například aplikace, tak a rozhodnutí o poskytnutí dotace bylo vydáno v únoru letošního roku, tak je nutné do toho započítávat, protože vlastně je tato částka je vydána na další období. Tak, tady se dostávám k povinným přílohám projektu. Úplně tím není tedy zcela všechno o systému ISTA, tak tyto přílohy se přikládají do systému ISTA, nicméně nevyplní se přímo v něm. Jedná se tedy o přílohu číslo 1, osnova představení projektu. Opět zde bude možný proklik, případně vše je na webových stránkách. Zde se jedná o věcný návrh projektu, musí být tedy přiložen ve formátu PDF a má pevně danou strukturu. Opravdu doporučuji i dotržet tu nejen tedy danou strukturu, ale i ten daný rozsah, který tato osnova má. Další přílohou je vzorová osnova marketingové studie, stejně jak to navazuje na to, co říkal pan ředitel Šrolba, tedy to, aby bylo jasné, že tady tento výsledek bude tržně uplatnitelný, tudíž touto přílohou se dokládá tržní potenciál. Na rozdíl tedy od té osnovy představení projektu je ta osnova není vyloženě závazná, protože samozřejmě každý z těch projektů se liší a nemusí být vyloženě zaměřen na nejen na produkt, ale třeba například na vývoj technologií či úspory a podobně, tudíž tady ta není ten vzor úplně vyloženě pevný. A přílohou číslo 3 je tedy vzorová tabulka ekonomických přínosů, což se jedná, není to nějak velice náročná tabulka, která by byla s náročným finančním plánem, tedy je to tady stručná tabulka s plánovanými ekonomickými přínosy projektů v následujících letech, kdyby se ten produkt měl uplatnit. Ještě bych tady upozornil, všechny tady tyto přílohy tady je nutné doložit nebo je nutné nahrát do systému ISTA, je tam vlastně na to přímo kategorie návodná. Tady bych ještě rád upozornil, že je nutné, naopak třeba na rozdíl od programu Trend technologičtí lídři, který byl v třetí veřejné soutěži nebo v připravované páté veřejné soutěži, zde není podmínka účetní historie, tudíž dvouleté účetní historie, tudíž je možné, aby se do tohoto programu žádali i, aby do tohoto programu se hlásili, do této veřejné soutěže se hlásili i uchazeči, kteří jsou mladší. V tomto případě je však nutné doložit finanční plán, tedy za hlavního uchazeče, který je
mladší 18 měsíců a ten musí zejména to z toho důvodu, že musí zejména prokázat, že má zajištěné nějaké finanční krytí té spolúčasti, tedy že dokáže spolufinancovat tu svoji část za celou dobu řešení projektu. Ten finanční plán se tady dokládá v jednoduché formě, roky zdroje, příjmy, výdaje a výhodu je i pokud tedy tam uchazeč doloží nějaké bankovní záruky či také dobrozdání, čestná prohlášení, případně pokud je projekt, pokud je doložen, pokud je propojen s nějakou jinou mateřskou firmou, tak je vhodné doložit třeba i účetní závěrky mateřské společnosti a podobně. Tady, co bych ještě, než ještě překliknu na ten další slide, tak co se týče toho propojení, tak je nutné, nebo tady je s tím spojené, mě počítat i s propojenými podniky, tedy ta podmínka hlavního účastníka, tedy nečerpání podpory nad 1 milion korun, které jsme si vlastně říkali v tom předchozím slajdu, tak se vztahuje i na propojené podniky. Vlastně propojeným podnikem je tedy vlastně každý podnik, který má vliv nějaký další jiný podnik, vlastně je tu nějakou definici propojených podniků, je k němu zpracována poměrně hezká návodná příručka, taktéž je tedy naleznete i v dokumentech veřejné soutěži. A co je tedy důležité, pokud tedy například mateřská firma nebo jiný propojený podnik, který dosáhl již toho úhrnu 1 milionu korun, tak tady tento uchazeč se jako hlavní uchazeč nemůže hlásit. Může se hlásit jako další účastník, ale jako hlavní uchazeč se hlásit nemůže. Na toto je nutno dávat pozor. Tak já bych tady ještě bych se tady zaměřil na změny oproti té předchozí veřejné soutěži, například to, pokud jste v loňském roce již žádali, případně teprve, nebo který viděli, tak porovnání můžeme tady udělat tuto tabulku. První změnou je povolený i výsledek typu O, tedy ostatní výsledky. Taktéž je zde na rozdíl od loňského roku, kdy nebyly žádné bonifikace, tak je zde několik témat, které je návrh projektu bonifikován. Jsou to tedy ty bonifikace, o kterých mluvil pan ředitel Švolba. Dále je to vyšší předpokládaná alokace, která je aktuálně tedy 180 milionů korun. O něco nižší teda maximální částka podpory na projekt, která ze 20 milionů je tedy 15 milionová. A také změna v hodnocení, kdy po hodnocení oponentů taktéž v případě, že se daný uchazeč přihlásí o bonifikaci za využití 5G sítí, tak bude tento návrh projektu posuzován také takzvaným odborným hodnotitelem. Tak tady bych už předal slovo kolegyni Aničce, která naváže vlastně na prezentaci a poví něco o helpdesku a dalších nážitostech. Dobře, děkuji. Zde jsme si pro vás připravili slide o helpdesku. Pro uchazeče jsme připravili často kladené dotazy. Odkaz na helpdesk najdete na našich webových stránkách tačertečka.cz vpravo nahoře. Máme pro vás připraveny obecné často kladené dotazy, které se týkají obecných otázek, jako například, jak se přihlásit do ISTY a pak specifické často kladené dotazy ke čtvrté veřejné soutěži programu Trend pod program 2. Zde najdete odpovědi například na rozdíly mezi podprogramy, jestli můžete návrh projektu do této veřejné soutěže podat pouze nově vzniklý subjekt, specifika podprogramu 2 a dále odpovědi na finanční otázky, jako například uznatelné náklady a tak podobně.
Nyní se dostáváme do slajdu, na slide informační systém ISTA. Já bych chtěla všem uchazečům, i když ještě třeba nemají stanovené všechny podmínky v připravovaném návrhu projektu, doporučit, aby si hned na začátku založili návrh projektu v ISTA, především ti, kteří nemají s informačním systémem naším žádné zkušenosti. Poté je nutné přidat dobu trvání návrhu projektu, která se dá během vyplňování měnit, a dále přidejte alespoň jednoho uchazeče. Toto vám pomůže k tomu, abyste se seznámili s informačním systémem. Návrh projektu můžete dále nasdílet vašim kolegům. Doporučuji, abyste se během svého vyplňování koukali do nápovědného systému, který najdete pod červenými otazníky. A v průběhu vyplňování používejte kontroly. Ty kontroly jsou odstupňované podle barev. Zelená samozřejmě nebrání podání návrhu projektu, oranžová ta je spíše jako upozornění. A pak máme červené kontroly, které je nutné opravit. Pokud vám bude na konci, kdy budete chtít podat návrh projektu, červená kontrola svítit, tak nebude možné návrh projektu podat. V ISTA se objevují dva takové symboly. Jsou to modré kostičky, které znamenají, že údaj bude exportován do informačního systému IS Vavaj. A pak to jsou takové pečetě, které tento údaj udává, že, nebo je to údaj, který se bude exportovat do závazných parametrů. Ty se pak zasílají společně se smlouvou o poskytnutí podpory. Zde vám ukazuji kapitolu 3, představení projektů v informačním systému ISTA. Jak už říkal Láďa, tak vlastně zde se nahrávají ty tři přílohy, které jsou důležité a kde vlastně, kde jsou veškeré informace o vašem projektu. A já bych teda rovnou předala slovo Láďovi a ten vám řekne něco málo k hodnocení. Tak co se týče toho systému hodnocení, tak hodnocení je pětistupňové. Úplně na začátku tedy probíhá komise pro přijímání návrhu projektu. Zde se vlastně kontroluje, zda zejména způsobilost a formální náležitosti návrhu projektu. Následně tedy po tom přijetí formální stránky dochází tedy k obsahovému hodnocení. Toto prvně probíhá individuálním hodnocením třemi oponenty, kdy vlastně mě každý oponent nezávisle pomocí jak bodovaných, tak i binárních kritériích vlastně posoudí ten posudek daný. Následně je zde ta novinka u návrhů tedy projektu, kde se uchazeč přihlásí o bonifikaci za využití technologie sítí elektronických komunikací páté a vyšší generace, který jde k posouzení právě odborným hodnotitelem. Následně tedy dochází k hodnocení takzvaným zpravodajem, který prostuduje jak návrh projektu, tak zejména ty posudky oponentů a následně vypracovává zprávu, kde se k těm posudkům přiklání či nikoli a připojuje tedy vlastní stanovisko. Na základě tedy toto stanovisko posílá na takzvaný odborný poradní orgán, které se ke každému návrhu projektu vyjádří a již vypracovává vlastně takové závěrečné zdůvodnění a závěrečné stanovisko k doporučení a nedoporučení podpory. Předsednictvo Technologické agentury České republiky je již tím posledním stupněm, který vlastně vychází z hodnocení z toho odborného poradního orgánu a rozhodne tedy již o tom přidělení či nepřidělení podpory. Je tedy ten proces je tedy způsoben tak, aby došlo k co nejkvalitnějšímu hodnocení. Na druhou stranu samozřejmě potřeba počítat s tím, že i trochu tedy trvá. Nicméně tento datum 30.11., dokdy ty výsledky musí být zveřejněny, tak je pevné, je možné s ním počítat. Tak tady ještě bych zmínil znovu těch pět možných bonifikačních kritérií, o kterých mluvil již podrobněji a obsahově pan
pan ředitel Švolba. Je to tady Průmysl 4.0 Automotiv, strukturálně postižený region 5G sítě a taktéž COVID-19. A co tady jenom bych zmínil, je možné se přihlásit maximálně třem bonifikačním kritériím. Pokud se k žádnému nepřihlásíte, není to povinnost, není to nějak jako nutné, ani to nějak ten projekt nesnižuje jeho hodnotu ani váhu. Nicméně samozřejmě vzhledem k očekávanému zájmu toho projektu nebo o touto veřejnou soutěž je každý bod navíc vhodný. Takže, nebo dobrý, když se takhle řeknu, takže je možné si vybrat tři z těchto pěti bonifikačních kritérií, přičemž to hodnocení je takzvaně, dá se říct, skoro až binární, protože buď pokud ho tady splníte, tak můžete dostat 10 bodů, pokud ho nesplníte, tak je tam 0 bodů, není tam vlastně rozmezí, je to tedy 0 nebo 10 bodů za jedno z těchto kritérií, maximálně tedy 30 bodů. Tak a já opět předám slovo Aničce. Děkuji. Tak my se blížíme do finále naší prezentace. Máme tady shrnutí. Připravila jsem si pro vás slide, kde najdu informace k vyplnění a podání návrhu projektu. Veškeré informace najdete na našich webových stránkách na tačer.cz, kde vlastně pod čtvrtou veřejnou soutěží Trendu pod program 2 najdete dokumenty spojené s vyhlášením této veřejné soutěže. Toto už zmínil Láďa na začátku. Mezi nejdůležitější dokumenty patří jednoznačně zadávací dokumentace, kde jsou popsané podmínky této veřejné soutěže, specifika, termíny a ve které v příslušných kapitolách najdete i odkazy na další dokumenty, které se vám budou hodit při vyplňování vašeho návrhu projektu. V příloze číslo 4, která se jmenuje Proces hodnocení návrhu projektu, jsou rozepsaná hodnotící kritéria, binární kritéria a bonifikace. Najdete zde i celý hodnotící proces, kterým projde váš návrh projektu. V programu Trend pak najdete hlavně rozdíly mezi podprogramy a další specifikace pro program Trend. Pro určení zde konkrétní náklady v návrhu projektu jsou uznatelné, se můžete podívat do všeobecných podmínek, především článek 16 a 17. Čestná prohlášení máme dvě. Máme čestné prohlášení za uchazeče, které posílá každý uchazeč, jak další účastník, tak hlavní uchazeč ze své datové schránky do datové schránky Toucher. Pak máme čestné prohlášení za hlavního uchazeče, kterým prokáže vlastně to, že nečerpal ten 1 milion korun, o kterém taky mluvil Láďa. To posílá pouze hlavní uchazeč a také za své datové schránky do datové schránky Toucher. Tady hlavní uchazeč posílá dvě čestná prohlášení. Při vyplňování návrhu projektu v ISTA využijte nápovědný systém pod otazníky. Pokud po prostudování dokumentů budete mít stále nějaké otázky, zkuste se podívat do často kladených dotazů. Budeme je během soutěžní lhůty doplňovat, tak jak budou chodit helpdesky. A vzhledem k tomu, že vám už teď píšete i do chatu spoustu otázek, tak ty to tam pak taky doplníme. A když pak vlastně nenajdete odpověď v našich dokumentech ani v často kladených dotazech, nic vám už nebude moc takové pomoci na zodpovědět váš dotaz, tak využijte náš helpdesk. Pro tuto veřejnou soutěž jsme si připravili pro uchazeče checklist, který by vám měl pomoct, abyste na nic při podání návrhu projektu nezapomněli. Tak, ještě v rychlosti zopakuji, na co si dáte tedy pozor. Měli byste mít zveřejněné účetní závěrky, tedy především ty subjekty, kterých se to týká za roky 2017, 2018 a 2019. Rok 2020 je nepovinný. Vlastně údaje nebo ty účetní závěrky a tyhle ty údaje se pak natahují ke každému uchazeči ve finančních ukazatelích v kapitole 2. Máme spoustu dotazů i na to, co se stane, pokud se vám vlastně tyto údaje nenatáhnou. V případě, že se vám nenatáhnou, tak využijte komentář, který je pod touto tabulkou. A tam napište, že máte účetní závěrky zveřejněné, můžete je přiložit do příloh návrhu projektu, odkázat se na ně, případně přiložit proklik, dejme tomu na justici, že ty účetní závěrky opravdu jsou k dispozici. A toto
indikuje to, že jste podnikem v obtížích. To, že jste podnikem v obtížích, indikuje to, když se vám ty účetní závěrky nebo ty ukazatele se vám do návrhu projektu natáhnou a dole se vám vlastně zobrazí to, ano, jste podnikem v obtížích. Pokud se vám toto stane, tak samozřejmě využijte komentář, napište, proč podnikem v obtížích nejste a toto bude pak hodnoceno během formální kontroly. Dalším neméně důležitou věcí je prokázání způsobilosti. Jak jsem říkala u předešlého slajdu, to se týká těch čestných prohlášení. Další podmínkou je, hlavní uchazeč musí být podnik a podává v roli hlavního uchazeče pouze jeden návrh projektu. Pokud budete hlavním uchazečem, podáte jeden návrh projektu, můžete pak podat návrh projektu pouze jako další, třeba jako další účastník. V návrhu projektu musí být alespoň jedna výzkumná organizace, která se podílí na nákladech projektu. Dále v návrhu projektu musí být vložené 3 povinné přílohy. Tyto přílohy nelze po podání návrhu projektu a po konci soutěžní lhůty doplnit ani měnit. Náklady musí být zdůvodněné, to se týká kapitoly 6 v informačním systému ISTA. Výsledky musí být v souladu s metodikou. Pro klik na metodiku najdete pak zadávací dokumentaci, kde jsou i popsány definice jednotlivých výsledků. A v návrhu projektu by nemělo chybět vymezení se k případným duplicitám nebo k podaným projektům. Tak a teď se dostáváme už opravdu skoro na závěr naší prezentace. Vlastně můžete podat nebo můžete požádat i o konzultaci. Jak jsem ji říkala, pokud nenajdete odpovědi v dokumentech, v často kladených dotazech nebo na helpdesku, a můžete využít našich regionálních kontaktních míst pro osobní konzultaci. Spojení na jednotlivá regionální kontaktní místa najdete zde pod odkazem anebo na našich webových stránkách. Tak, teď máme tedy závěr naší prezentace, kde je prostor pro zodpovězení dotazů z formuláře a možná se dostaneme i na nějaké dotazy z chatu. Obojí pak bude zveřejněno v často kladených dotazech pod čtvrtou veřejnou soutěží pod odkazem dotazy ze semináře během zítří. Tak, já se tady překliknu na tabulku, kde máme vlastně dotazy od vás z formuláře a poprosím Láďu rovnou o první a o zodpovězení. Tak, jednou z prvních otázek byla tady, je nějaká preferovaná právní podoba žadatele? Je možné obsah přihlášky konzultovat s někým z TAČR? Tak, jak bylo tady řečeno, hlavním uchazečem může být pouze podnik bez ohledu na jeho právní formu podnikání. Nicméně podnikem se tedy dle nařízení komise, kterým se řídíme, musíme řídit, rozumí každý subjekt vykonávající hospodářskou činnost bez ohledu tedy na svou právní formu. Preferovaná podoba uchazeče tedy není. A jenom tady zdůrazním, že v projektu musí být minimálně jedna výzkumná organizace v roli dalšího účastníka. Co se týče tedy dotazů, tak zrovna jak před chvíličkou zrovna zaznělo, tak dotazy můžete podávat prostřednictvím helpdesku. Doporučujeme také tady nastudovat nejdříve zadávací dokumentace, další dokumenty, podívat se i tady na nejčastější otázky a následně tedy k osobní nebo telefonické konzultaci můžete využít vše regionální pracovníky na kontaktních místech a případně také zprovozněno telefonní číslo pro tuto veřejnou soutěž v úředních dnech, kterou naleznete v zadávací dokumentaci. Tak, co se týče další otázky, tak ještě tady toto si vezmu. Je možné nějaké odkoupení na úhlavou žadatelem? Tak nevím úplně přesně, jak tady tato otázka byla myšlena, pokud je to tedy bráno jako prodej výsledků, tak ano, výsledek projektu lze prodat. Nicméně ovšem pamatovat na to, že je nutné ji poskytnout za tržních podmínek, tedy tak, aby nedošlo k nějakému nepřímému zvýhodnění subjektu, který jej kupuje oproti pravidlům veřejné podpory. Také tedy může mít žadatel nulové náklady, ale přesto se zabývat, nulový rozpočet, ale přesto se zabývat nad vývojem a tím pádem mít opodstatněnou dotační žádost.
tak každý subjekt, který se vlastně tam chce nebo se chce podílet na řešení projektu, tak musí mít nějaké naplánované náklady. Znamená, musí i do celého systému tam tedy vypsat, jaké náklady bude mít. Nicméně nemusí na tyto náklady žádat podporu, takže vlastně on si stanoví náklady s nulovou podporou. To znamená, že vlastně v rozpočtu bude mít například 1 000 000 korun, ale náklady vlastně od TAČR budou které bude žádat do TAČR, budou nula a je vlastně regulérním účastníkem soutěže a členem konzorcia. Dále, jaké je procentní rozdělení nákladů mezi materiálem, nástroji, přístroji, vybavením, náklady na výdaje a služby, nákladů na smluvní výzkum, dalšími náklady a podobně. Tak tady na to bohužel, nebo tady na to je poměrně úplně jednoduchá odpověď, tedy že ta výše a procentuální rozdělení mezi jednotlivé kategorie nákladů není nějak pevně stanoveno, to opravdu záleží na uchazeči a vlastně formě a vlastnostech toho projektu, tedy pokud tedy je nutné vždycky ty náklady tam obhájit. Tak další otázka, co nám přišla na formuláři, je vyhodnocování osobních nákladů. Osobní náklady jsou uznatelným nákladem, jak jsem již zmínila všeobecné podmínky, tak toto najdete v článku 17, tuším, všeobecných podmínek. Výše mzdy by měla být v místě a čase obvyklá a měla by odpovídat vnitřním předpisům uchazeče. Návrhy projektu hodnotí odborníci na jednotlivé obory, kteří se znají výši obvyklých mest v oboru. Pokud bude v řešitelském týmu například expert se zdánlivě nadhodnocenou mzdou, toto se většinou týká nějakých programátorů například, tak je vhodné takový náklad v návrhu projektu vysvětlit a obhájit. Na to máte pak políčko vlastně ve finančním plánu v kapitole 6. Tak další otázkou je, jestli musí být spolužadatelem i podnik, který již v minulosti čerpal dotaci na uvedený limit. Ano, podmínka nečerpání podpory se vztahuje pouze na hlavního uchazeče. A další podmínka zapojení výzkumné organizace by byla splněna. Uchazeč, vlastně je to tak, že hlavní uchazeč musí být podnik, nesmí čerpat tu dotaci ten 1 000 000 korun, jak to bylo i v tom slajdu těch specifikací, a musí být zapojena výzkumná organizace. Dále se může podílat další výzkumná organizace nebo další podniky, ale vždycky tam musí být minimálně hlavní uchazeč podnik a výzkumná organizace. Tak dále, jaké jsou možnosti realizace pro malé a střední podniky? Tak tady malé a střední podniky jsou jednoznačně způsobilými uchazeči. Nicméně podle jejich velikosti se liší maximální intenzita podpory, která například právě v případě malého podniku může dosáhnout až 80%, v případě středního podniku tedy až 75%. Tu tabulku tedy s jednotlivými výšemi podpory podle té velikosti podniku naleznete na straně 13 v zadávací dokumentaci. Tak další otázkou je možné mít část osobních nákladů v pohyblivé složce mzdy. Tak tady to odpovědí ano, uznatelným osobním nákladem mohou být všechny složky superhrubé mzdy, a to do výše tedy odpovídající úvazku na tom projektu. Jediné tedy, kde platí omezení, tak omezení platí pro odměny, kde je stanovena maximální výše a jsou uznatelné jen do výše nepřevyšující maximální součet 2 měsíčních platů za práci na projektu dle platného mzdového výměru nebo smlouvy o mzdě v tom kalendářním měsíci. Tak pak nám přišel jeden dotaz v angličtině, ten zodpovíme e-mailem. Tak, hodně dotazů se týká těch výzkumných organizací, jestli se tedy musí podílet z 10% na nákladech projektu. Ano, musí. Je to podmínka vlastně této veřejné soutěže. I vlastně výzkumná organizace, jak se dočtete, myslím si, že to zadávací dokumentaci na straně 13 je tabulka
intenzity podpory na uchazeče, tak intenzita podpory na uchazeče na výzkumnou organizaci je 90%, tedy 10% se musí podílet na nákladech projektu a musí dofinancovat z vlastních zdrojů. Tak, další otázka se týká závazných parametrů. Ty jsem zmiňovala už v naší prezentaci. Závazné parametry jsou v informačním systému ISTA označeny tou pečetí, takže všechny ty údaje, které mají u sebe pečeť, tak budou pak exportovány do závazných parametrů. Ty jsou vlastně takovou, dá se říct, shrnutím vašeho návrhu projektu a závazné parametry se pak posílejí společně se smlouvou o poskytnutí podpory, pokud je váš projekt vybrán k financování. A jedná se, obsahuje tedy označení hlavního příjemce a dalších účastníků, akademické tituly, příjmení, jméno, vědecké hodnosti řešitelů, časový plán řešení, finanční, finance, cíle projektu a výsledky ve zkratce. Tak, další otázkou je, zda vyhovuje forma státní příspěvkové organizace, která vykonává hospodářskou činnost na trhu léčebných výkonů hrazených zdravotní pojišťovnou a samopláci. A vlastně, kdy hospodářská činnost oboru lázeňství představuje více než 95% příjmů a zaměstnává 140 zaměstnanců, přičemž dosud nečerpala žádnou dotaci, tak tady je to asi zejména myšleno tím, zda tím hlavně, za vyhovuje tedy definici podniku, tak vzhledem k tomu, že tím hlavním uchazečem musí být podnik bez ohledu na jeho formu, právní formu podnikání, a tím podnikem, jak už bylo zmíněno, se rozumí každý subjekt vykonávající hospodářskou činnost, tak pokud tady z tohoto tvrzení jasně tuto definici ohledně hospodářské činnosti splňujete, tak je možné se do veřejné soutěže přihlásit. Dále k tomu bylo již poměrně konkrétní otázka, zda je možné požádat o dotaci na klinický výzkum s výsledkem stanovení a ověření zcela nové léčebné intervence oboru nanotechnologií použitelné i v jiných léčebnách, tak tady je to vodné, úplně bez té znalosti nebo blížší znalosti, je to těžké tady tak to posuzovat. Bohužel tady musím nasměrovat, že bude tady ten záměr v souladu s těmi cíly, tak pro můj možný projekt samozřejmě podat je. Pro to posouzení tady doporučíme přečíst tady cíle zadávací dokumentace, ale například i ty hodnocená kritéria v příloze číslo 4, tedy proces hodnocení návrhu projektů. Případně také odkážu na tedy regionální koordinátory, kteří by vlastně mohli z hlediska těch cílů probrat ten záměr, zda by vůbec vlastně v souladu s tím programem nebo ne. Dále, tedy jsme firma fungující jeden rok. Jak máme přesně doložit svoji schopnost plácet spolúčast a případně ovlivňuje to bodové hodnocení, tak tedy zaznělo nově vzniklý podnik do 18 měsíců musí prokázat, že má zajištěné finanční krytí předkládaného návrhu projektu na celou dobu řešení projektu. Ten finanční plán se tedy předkládá v poměrně jednoduché formě. Roky zdroje, příjmy, výdaje, případně další záruky, bankovní, mateřské a podobně. Přičemž tedy stáří podniku neovlivňuje to obsahové hodnocení projektu, ale že opravdu na kvalitě a té schopnosti toho, jak bude ten projekt obhájen. Tak, dobrý den, bude prosím dotace vyplacena zpětně až po ukončení etapy, nebo budou peníze zaslány před započetím etapy s tím, že nevyčerpaný rozdíl bude následně vrácen zpět poskytovateli? Tak tady začnu tím, že vlastně financování u všech těch programů probíhá ex ante, tedy dopředu. Příjemce obdrží podporu do 60 dnů od podpisu smlouvy o poskytnutí podpory z června ten daný rok. A nicméně tady upozorním na oproti ostatním projektům nebo ostatním programům, které jsou v technologické agentuře, ten nevyčerpaný rozdíl musí být v programu ten vrácen tedy poskytovateli, pokud nedojde k čerpání celé poskytnuté podpory v průběhu kalendářního roku, na který byla ta podpora vlastně poskytnuta, tak musí se vracet každý rok poskytovateli zpět.
případě, že to vlastně mě, v případě, že zjistíte, že vlastně tu podporu využijete v následujícím roce, tak je nutné požádat o jeho přesun a je nutné tedy podat žádost o změnu dle směrnice změnové řízení. Tak a dalším dotazem je, podle čeho se vyměřuje výše mzdy u podniků, vychází se z průměrné mzdy pro danou pozici, existují na to nějaké tabulky nebo návody a u výzkumných organizací se musí vycházet z mzdových tabulek nebo to lze jinak. A je to vlastně tak, že výše mzdy by měla být v místě a čase obvyklá a měla by odpovídat vnitřním předpisům uchazeče. Návrhy projektu hodnotí odborníci na jednotlivé obory, kteří znají výši obvyklých mest v oboru. Pokud bude v řešitelském týmu expert se zdánlivě nadhodnocenou mzdou, je vhodné takový náklad vysvětlit a obhájit. Vlastně všechny ty náklady, které budete mít v návrhu projektu, byste měli zdůvodnit v kapitole 6 finanční náklady. Další otázkou je, někoho by zde zajímalo, zde je možné žádat o podporu v programu Trend, i když společnost čerpala v předchozích letech podporu z programu Epsilon. Je to tak, že vlastně pokud to bude hlavní uchazeč, tak do objemu posuzované podpory, která nesmí překročit částku 1 milion korun, se započítává i podpora z programu Epsilon. Záleží také na roce poskytnutí a započítává se podpora poskytnutá od 1.3.2016. Dále zde máme hodně obsáhlý dotaz, který má vlastně 6 podotázek, tak asi poprosím Láďu. Tak teďka tak na něho podíváme. Tedy je podprogram 2 nováčci určen pro projekty průmyslového výzkumu a experimentálního vývoje a zavedení jejich výsledků do praxe, zejména do průmyslové výroby a do nabídky produktů na trhu, nebo jen na startování vlastních výzkumných a vývojových aktivit. Je přiměřené v tomto programu plánovat výsledky jako jedna technologie, dvakrát poloprovoz a další, nebo je to příliš, i když z naší strany je to reálné. Tak vlastně úplně tím hlavním cílem celého programu Trendy je zvýšení mezinárodní konkurenceschopnosti podniků, tedy především jejich rozšířením jejich trhů v zahraničí, pronikáním na trhy, či posunem výše v globálně hodnotových řetězcích. A vlastně v souvislosti s tím je kladen důraz tedy jak na zavedení těch výsledků do praxe, na který vlastně ten dotaz odkazuje, tak právě i na posílení spolupráce výzkumného a soukromého sektoru. Takže tady je nutno říct, že vlastně je to zaměřené na obě zmíněné oblasti. Nicméně, co se týče toho počtu zvolených výstupů a výsledků, tak to je vyloženě čistě na volbě uchazeče. Minimálně je nutné mít alespoň jeden hlavní. Nicméně tady dle toho jejich celá řada je nutné dopředu si teda samozřejmě přemýšlet, zda je to v silách uchazeče, pokud ano, tak není to určitě žádnou překážkou. Dalším dotazem tady s tím souvisejícím, zda mohou být uznatelným nákladem na projekt zahrnuty náklady na marketing a podporu prodeje, výstupu projektu po jeho ukončení, například náklady na tvorbu webových stránek, propagačních materiálů, grafické a fotografické služby, pokud ano, do jaké kategorie spadají. Tak tady je nutno říct, že náklady na marketing a podporu prodeje výstupu po tom ukončení projektu nejsou uznatelným nákladem. Uznatelným nákladem jsou opravdu jen takové, které je nezbytné vynaložit k dosažení těch deklarovaných výsledků projektu. S tím souvisí tedy další dotaz, zda mohou být uznatelným nákladem na projekt zahrnuty náklady na pronájem nových prostor pro přípravu výroby, skladování materiálu a kancelářské práce, které jsou pro realizaci našeho projektu nezbytné, nedisponujeme jimi nyní a probíhaly by v nich pouze činnosti spojené s projektem a pokud ano, do jaké kategorie spadají, tak tady je k tomu nutno říci, že to platí, že pokud jsou ty náklady nezbytné opravdu k realizaci výsledku projektu a jeho cílům, pak ty náklady mohou být uznatelné.
Tady, co se týče těch jednotlivých kategorií způsobových nákladů, tam bych doporučil se podívat na článek 17 obecných podmínek, kde ty kategorie jednotlivé jsou rozepsané, protože bez té blížší znalosti i celkově toho projektu nelze jednoznačně určit tu kategorii, protože například, jak tady je zmíněno, tak pronájem, skladování materiálu, tak zde se může jednat jak o ostatní přímé náklady, tak i nepřímé náklady. Tak dalším dotazem je tady ten otazatel je, zda pokud bychom v rámci projektu vyvíjeli nový upcyclovaný materiál, u kterého jsou pro různé budoucí aplikace v praxi potřeba vyhovující zkoušky fyzikálních a mechanických vlastností, jsou i tyto náklady na testy a pokusy uznatelné, tak pokud ano, jedná se o přímé náklady, tak tady opět platí to samé, co ta stejná pouška, že ty veškeré náklady musí prokazatelně teda souviset s tím daným projektem a předmětem k naplnění jeho cílů a výsledků. Takže pokud tedy testy a zkoušky budou s tím přímo souviset, tak jsou uznatelnými nebo mohou být jít v ostatních přímých nákladech, ale například i náklady na subdodávky, které představují právě náklady na služby výzkumné povahy, kam by například právě to testování mohlo spadat. O kolik měsíců je možné odložit zahájení prací na projektu v případě úspěchů v té veřejné soutěži, tak příjemce je povinen zahájit řešení projektu v termínech stavených v závazných parametrech řešení projektu. To znamená tedy v tom, jaký tam zvolíte mezi prvním až 31.3. Nejpozději však do 60 kalendářních dnů ode dne nabytí účinnosti smlouvy o poskytnutí podpory. Tak další otázkou je, o jaké dodatečné navýšení alokace bude Technologická agentura u této výzvy usilovat a rozpočet 180 milionů korun je oproti podprogramu 1 minimální, tak tady aktuálně platí stanovená alokace 180 milionů korun a v současnosti rozhodně nemůžeme deklarovat jako její navýšení. Případné navýšení samozřejmě bude záležet stejně jako té předchozí soutěži na získání dodatečných zdrojů od Ministerstva průmyslu a obchodu. Případně, nevím, jestli ještě pan ředitel Folba, jestli je k dispozici, jestli by k tomu ještě měl něco, případně. Jo, můžu určitě, tak v tuto chvíli tam 180 milionů korun je výše alokace, která odpovídá té předchozí soutěži po navýšení, takže teď tím nepočítáme. Uvidíme, kolik přijde projektů, kolik z nich bude vysoce kvalitních, ale v tuto chvíli bych, jak říkal kolega, s navýšením alokace určitě nepočítal. Tak děkujeme. Tak, máme tu další otázku, jestli hlavním řešitelem musí být dle výzvy podnik, je nějak daná jeho velikost, po případě obor činnosti, jaké jsou přesně podmínky pro podnik a jestli může být spoluřešitelem i jiný typ pracoviště nežli podnik. Tedy ano, hlavním uchazečem musí být podnik, je to stanoveno v zadávací dokumentaci, už jsme to dnes tady několikrát zmínili, takže není stanovena jeho velikost ani obor činnosti, hlavní uchazeč musí splnit podmínky stanovené v zadávací dokumentaci, tedy nesmí v posledních 5 letech čerpat podporu ze státního nebo jiných veřejných rozpočtů na své či nakupované činnosti výzkumu a vývoje v objemu, který by v úhrnu přesáhl 1 milion korun. Dále nesmí být podnikem v obtížích, to jsem už vysvětlovala, to se vám ukáže u uchazeče, kterého předáte v informačním systému ISTA v kapitole 2 finanční ukazatele. Musí mít zveřejněné účetní závěrky za roky 2017, 2018 a 2019. Rok 2020 je nepovinný, ale lze ho vyplnit vlastně v návrhu projektu. A tento hlavní uchazeč musí zaslat čestné prohlášení za uchazeče a čestné prohlášení za hlavního uchazeče, které vlastně nám bude říkat to, že nečerpal tu podporu 1 milion korun.
Tak, ještě tam byla velikost toho podniku, to není dáno, není to specifikováno, to je čistě jakoby na vás a máme na webových stránkách příručku k definici malých a středních podniků, tak můžete případně využít, když si nebudete jistý, jakou velikost váš podnik splňuje. Tak, další otázka je, máme nově založenou společnost SRO, musíme žádat ve spolupráci s výzkumnou organizací nebo můžeme žádat samostatně? Musí, nebo hlavním uchazečem je podnik a musí žádat společně s výzkumnou organizací. Tedy v návrhu projektu musí být minimálně jeden hlavní uchazeč podnik a jeden další účastník výzkumná organizace. Dalších účastníků může být více, tedy konzorcium může být hlavní uchazeč podnik, výzkumná organizace další účastník a mezi dalšími účastníky můžou být další podniky, výzkumné organizace nebo i vlastně jiné subjekty, jak to bylo v dotazu předtím. Tak, může být hlavním uchazečem v této veřejné soutěži nově založená společnost, která již realizovala vývoj na základě pořízené licence do výzkumné organizace. Jednalo se o první vývojovou činnost této společnosti, nelze tedy hovořit o VAF na pravidelné bázi. Je možné, aby nový záměr navazoval na předchozí, přičemž nové produkty by byly výrazně inovované s novými technickými parametry, funkcemi a podobně. Vlastně ta čtvrtá veřejná soutěž pod programu 2 Nováčci, tak nám chodí hodně dotazů na to, jestli to musí být jenom nově vzniklé subjekty. Ne, nemusí. Musí to být takové subjekty, které ještě nečerpaly podporu na VAF v tom vlastně za ten, a nesmí to být ten 1 milion. Tady můžou to být nově vzniklé subjekty, nebo subjekty, které se ještě nepodílely a nečerpaly podporu. To je jedna odpověď a do podpor, počkejte, teď jsem se ztratila, do objemu posuzované podpory se započítávají jen typy podpor uvedené na straně 7 v zadávací dokumentaci. Nákup licence není podporou. Uchazeč teda mladší 18 měsíců musí doložit a prokázat, že má zajištěné finanční krytí předkládaného návrhu projektu. Tak, další otázkou je, jak vyplnit Excel. Asi si tím myslíte příloha číslo 3, kterou najdete jak u zadávací dokumentace, tak v informačním systému ISTA. Jedná se o přílohu ekonomické přínosy projektu a vyplní se roky po skončení řešení projektu. Hodnoty budou znamenat součet tržeb nebo exportu všech subjektů, u kterých se projeví přínosy z uplatnění výsledků projektu. Tedy pokud váš projekt končí, řeknu například 2022, tak tam budete mít v té tabulce vyplněné roky 2023, 4, 5, 6, 7 a dáte k ním vlastně ty částky. Tak další otázka. Tak dalším otázem je, pokud bude mít hlavní nebo další uchazeč den podání návrhu projektu již uzavřené účetní období za rok 2020, je nezbytné mít účetní výkazy také zveřejněné v obchodním rejstříku, případně doložit jako přílohu návrhu projektu. Ten rok 2020, tak už tady dneska zaznělo, tedy je nepovinný, není tam nutné tuto účetní závěrku dokládat a ani vyplňovat tento rok ve finančních ukazatelích, je to tedy nepovinné. Povinné jsou pouze roky 2017, 18 a 19. Nicméně, pokud by tam v těch předchozích letech vycházel právě tento podnik jako podnik obtížích, což vlastně ten systém jistě dokáže takhle vypočítat nebo indikovat, tak tam doporučujeme uvádět právě ten rok 2020, podle kterého by se posuzovalo například za ten podnik ještě v těch obtížích je nebo není. Otázka. Trend Nováčci je u výzkumné organizace povinné dofinancování nebo může celých 20% pokrýt hlavní uchazeč? Tak tady jenom bych doplnil, že teda intenzita podpory pro uchazeče typu výzkumné organizace je stanovená až na tady 90% a výzkumná organizace musí v návrhu projektu vystupovat jako další účastník a musí tedy nést minimálně 10% nákladů. A nelze tedy, aby za ní tedy dofinancovával tento podíl jiný uchazeč.
nebo je tam tedy vždycky těch 10% jak nést, tak následně z nich 10% dofinancovat. Prosím o vysvětlení, co můžeme požadovat za výstup R software. Zajímá mě, jestli může software běžet na web serveru a přístupný bude nastavený přes webové rozhraní, nebo za to musí být jen výpočetní software. Tady možná i k tomu představení, jak je tento výstup myšlen, tak bych odkázal tedy na přílohu zadávací dokumentace číslo 4, teda metodika hodnocení výzkumných organizací, kde jsou právě jednotlivé definice druhů výsledků a tam vlastně ten výšší popis toho výsledku naleznete také ve fraskaty manuálu, který je ke stažení vlastně na webu. Nicméně je tam opět nutné tady dobře ten záměr i výstup zdůvodnit a identifikovat se k němu. Nicméně pokud by teda software nějakým způsobem běžel na webovém serveru, není tohle nějak upraveno a tudíž může takovým výstupem být. Takže dalším dotazem je, dobrý den, je možné v trendu čtvrté veřejné soutěži mít v partnerech projektu dvě výzkumné organizace, jaký je pak minimální rozpočet každé z nich, když minimální rozpočet v případě spolupráce s pouze jednou výzkumnou organizací 1,5 milionu korun, tak tady ano, je dokonce tady to povinné mít v návrhu projektu minimálně jednu, tedy pokud tady budete mít dvě, není to žádným problémem. Podmínkou však je, aby alespoň jedna tedy z výzkumných organizací nesla 10% celkových nákladů. V případě spolupráce s jednou výzkumnou organizací a pokud bude celkový rozpočet, pokud tam tady bude jedna celkový rozpočet, bude projektu 1,5 milionu korun, tak v tom případě ta jedna výzkumná organizace musí se podílet 150 tisíc korunami. Tady bych se zeptal ještě pana ředitele Švolby, jestli třeba i tady k tomuhle měl nějakou připomínku třeba k těm počtům výzkumných organizací, případně počtům a konzorcím. No, tak asi je to takhle. Věříme, že to takhle je to. Pardon. Slyšíme se? Jo, slyšíme se dobře. Tlačítka tady, problém. Určitě více výzkumných organizací a konzorcium jako větší nevadí, spíš naopak. Platí, že jedna výzkumná organizace by měla mít těch 10%. Jenom doplním k tomu dotazu předtím, kde bylo, že vlastně to musí platit ta výzkumná organizace těch 10% spoluúčast, to je pravda. Samozřejmě, že nebude nikdo zkoumat, jestli ta výzkumná organizace dostane nějaký účelový dar třeba od té firmy. Už jsme se s pár takovými případy taky setkali, takže to už je jakoby na komunikaci výzkumné organizace s tím žadatelem, ale pro nás musí výzkumná organizace ze svých zdrojů to dofinancovávat. Kde ty zdroje vzala, to samozřejmě neskoumáme. Tak, děkujeme. Tak a máme tady poslední dotaz z formulářů. Je tu dotaz na proklik v nápovědném systému u řešitelského týmu. Ten samozřejmě hnedka po semináři opravíme, takže ten bude fungovat. A dalším dotazem je řešitelský tým, jestli je nějaký doporučený počet klíčových a nebo ostatních osob. Povinné je, aby každý uchazeč měl v návrhu projektu alespoň jednu osobu v klíčových osobách řešitelského týmu. Není stanoven tedy přesný počet, ale uchazeči by měli sami vidět, kolik je potřeba těch řešitelů, aby dosáhli svých plánovaných cílů a výstupů. Není tedy stanoven ani počet ostatních osob podílejících se na řešení projektu. Je to čistě vlastně na uchazeči. Tak, my se mrkneme ještě na dotazy z webináře, ty, co máme ještě chvilku času. A případně teda všechny ty dotazy, co jsme dnes zodpověděli, i ty, co vlastně posíláte
v průběhu toho semináře, webináře a prostřednictvím chatu budou pak zveřejněny. Tak my se v rychlosti podíváme. Tak máme tady dotaz, jestli je možné do věcné části návrhu projektu vkládat obrázky. V ISTA se obrázky vkládat nedají, tam se dají vkládat jenom PDFka anebo vlastně u té přílohy číslo 3 excelovský soubor. Můžete nicméně obrázky nebo různé jakoby grafy vkládat pak do příloh a v příslušných polích informačního systému se na ně odkázat. Tak, pokud jsem není přihlášen v programu aplikace, ale výsledky se dozvíme až v květnu, to je dosud jsme se neúčastnili, měli zkumu a vývoje, můžeme se hlásit v programu Nováčci. Tady je zcela tedy zásadní, aby nedošlo vlastně k čerpání veřejné podpory za stejné výzkumné aktivity. To znamená, že pokud byste získali podporu z programu aplikace, tak není možné potom, když to bude tady v procesu hodnocení v květnu, mít stejnou podporu na danou činnost z programu ten Nováčci. Nicméně, jak vzhledem k tomu, že dosud jste tady nic nečerpali a ty výsledky se dozvíte až v květnu, tak ano, teďka se hlásit můžete, protože vlastně žádnou podporu jste dosud nečerpali a ani nemáte žádné rozhodnutí o poskytnutí dotace na následující období. Tak máme tady další. Můžu jenom doplnit. Žádat určitě můžete tam pozor, kdybyste dostali dotaci z aplikací i z těch nováčků, tak k okamžiku podpisu smlouvy musíte pořád plnit definici nováčka. Jo, to znamená, pokud byste měli podepsaný v době podpisu smlouvy TAČR, byste měli už obdrženou podporu, což znamená to rozhodnutí o poskytnutí dotace, tak pak byste tu tady nemohli čerpat. Jo. Ale na podání žádosti to vliv nemá. Tam je rozhodující ten právní akt. Tak děkujeme za upřesnění. Tak další dotaz se týká výzkumné organizace. Jestli je povinný podíl 10%, jestli je možný rozdělit mezi dvě výzkumné organizace, například po 5%. Tak není, vždy musí alespoň jedna výzkumná organizace nést v návrhu projektu těch 10%. Další dotaz se týká taky výzkumných organizací. Bylo by možné blíže vysvětlit poslední odstavec ze strany dvě zadávací dokumentace, jež zní výzkumná organizace musí být minimálně jedna v roli dalšího účastníka, která je zapojena formou kolaborativního výzkumu, podílí se za celou dobu řešení minimálně 10% na celkových nákladech projektu. Je to myšleno tak, že výzkumná organizace uhradí z vlastních financí 10% z celé částky projektu. Ano, výzkumná organizace musí podílet 10% na nákladech projektu, protože její intenzita podpory je 90, takže 10% musí financovat z vlastních strojů. Nemusí to jen doplním, pane řediteli? Jo, právě pro upřesnění. 10% z celkových nákladů projektu musí mít výzkumná organizace a ta výzkumná organizace z těch svých 10% dostane 90% maximálně dotaci a 10% musí dokrýt. Tedy když to jmenu na celková procenta z projektu, tak 10% je v rozpočtu na výzkumnou organizaci a z těch 10% 9 může dostat dotací a 10 a jedno musí najít ve svých zdrojích. A jinak jenom doplníme, že to nemusí vykazovat každý rok, nemusí to tady vykazovat v průběhu celého trvání řešení projektu, ale zásadní bude při ukončení řešení toho projektu, aby ta výzkumná organizace se na těch celkových nákladech podílala minimálně 10%. Tak, v prezentaci zadávací dokumentaci bylo uvedeno, že se netýká investic, ale podpora může být na odpisy nástrojů nebo přístrojů. Existuje zde ještě nějaké další omezení? Jedná se nám o to, že v našem projektu by mohly být využívány přístroje pro vývoj a kontrolu kvality a nevíme, jak se dají do projektu zahrnout. Tak tady
přispět. Částečně tedy odkážu na všeobecné podmínky, nicméně co se týče jejich uznatelnost nákladů, co se týče tedy investic, ty možné nejsou, nicméně ve formě odpisů, ať už účetních nebo daňových, záleží tedy na uchazeči, které si zvolí, tak to možné je. A tady to omezení je tedy to, že v případě, že budou využity účetní odpisy, tak délka odepisování nesmí být kratší než doba stanovená u daňových odpisů a zároveň tedy výše ročních odpisů nesmí být vyšší než výše odpisů stanovená dle zákona o daních z příjmu. Takže to je to zásadní tedy omezení, tedy pokud tady náklady, tedy odpisy na takovéto vybavení, které je nutné k projektu, je možné do projektu zahrnout. Já si můžu zase drobný doplnění. Ono od 1.1.2021 je trošku v rámci pandemie byla zbenevolentněna ta možnost těch odpisů, takže když se řekneme upřímně, tak v podstatě ty investice si můžete zaplatit v rámci odpisů, protože se dá většina těch přístrojů, které se můžeme představit, se dají odepsat teďka během roku dvou. Nicméně stále platí to, co tady bylo několikrát zmíněno, je potřeba to nezbytně nutně, tu nezbytnou nutnost zdůvodnit a i to, že budou třeba ty pořízené přístroje třeba ze 100% využívány pro projekt. Často se stává, nebo realita je často taková, že se ty přístroje pořídí, ale jsou využívány pouze z 50% pro tento projekt a třeba z 50% pro jiný. Takže pak se tam má dát správně polovina těch odpisů nebo polovina těch nákladů. Takže pokud budete volit ty daňové odpisy, tak samozřejmě v tom rozpočtu to bude poměrně velká částka, protože od roku 2021 říkám, se dají odepsat velmi rychle. Tím spíš bych doporučoval velmi dobré zdůvodnění té nezbytnosti a toho, že jsou opravdu v celé výši nebo v té zvolené výši využívány výhradně pro tento projekt. Tak, děkujeme. Tak, máme tady dotaz, pokud je dalším účastníkem nějaký další podnik, musí se také podílet na spolufinancování projektu, nebo se tato podmínka týká jen hlavního uchazeče a výzkumné organizace? Je to tak, že každý uchazeč, který je v návrhu projektu uveden, tak se musí podílet na nákladech projektu, nemusí čerpat podporu. Tedy hlavní uchazeč, výzkumná organizace a další účastník a musí se tedy podílet na spolufinancování toho projektu. Tak, dobrý den. Jak lze prosím chápat jednu z hlavních podmínek programu, která říká, že podnik nesmí doposud realizovat vlastní výzkum a vývoj na pravidelné bázi ani nákup VAV služeb od výzkumných organizací. Je to opět omezeno finančním limitem na VAV ve výši 1 000 000 korun, nebo má tato podmínka jiná omezení? Dále by mě bylo zajímalo, zda je možné předkládaný projekt navázat na již existující projekty, které nebyly řešeny hlavním uchazečem. Předem děkuji. Tak ano, tam vlastně ta podmínka se dokládá tedy tím čerpáním podpory z veřejných zdrojů. Jak už tedy bylo několikrát zmíněno, pokud daný podnik nečerpal více než 1 000 000 korun z těch přesně daných podpor, které jsou uvedené v zadávací dokumentaci, tedy ještě jednou zákon 130, některé programy z OPPIK nebo operační program Praha Polrůstu či Horizon 2020, případně daňové odpočty, tak může čerpat může vlastně se hlásit do programu nováčci. A co se týče té otázky, dál by mě zajímalo, zda je možné předkládaný návrh projekt navázat na již existující projekty, které nebyly řešeny hlavním uchazečem, tak tady je zejména jako hlavní tou důležitostí, aby vlastně ten projekt splnil principy výzkumu a vývoje, tedy byla tam například zejména ta novost prokázána
a to, aby vlastně se nejednalo o nějakou prostou inovaci, ale opravdu o průmyslový výzkum, experimentální vývoj. Tak, další dotaz tady máme, zase v ISTA dá změnit název projektu? Ano, dá. Jenom někdy, nebo respektive, když ho změníte, tak je možný, že pak, když nakliknete na moje projekty, anebo když si stáhnete návrh projektu v jakoby tiskovou sestavu, ten PDF-ko toho projektu, tak se tam bude zobrazovat starý název, a jinak všude i v hodnocení se pak bude promítat ten novej. Takže ano, lze to. Finanční krytí na činnosti projektu mladšího uchazeče 18 měsíců, to je platí, že se prokazuje pouze kofinancování, to je kalkuluje se s dotací podporou a pouze v rozpočtu daného právního subjektu, nikoli v části rozpočtu partnerů. Děkuji. Každý uchazeč musí tedy dokázat schopnosti financovat účast projektu a tady ten takový uchazeč, který je mladší, má mít tady finanční plán a zajištěné krytí, či tedy nějakou garanci. A nelze tedy uplatňovat garanci ostatních účastníků, je tedy nutné, aby to stáhl tady na každý z těch účastníků, aby to stahoval na svůj spoluúčast. Další dotaz. Je nutné, aby projekt spadal buď zcela do průmyslového výzkumu nebo zcela do experimentálního vývoje, a je-li zvolena jejich kombinace, je nutné administrativně a účetně od sebe odlišovat, kdy řešitelé pracují na části spadající pod PV a kdy pod EV? Ne, není to tak, že si musíte zvolit buď jednu nebo druhou, lze i kombinace. Vlastně v informačním systému v kapitole 6 finanční plán určujete ten poměr PVEV, který můžete mít 100 k 0, 0 k 100, 50 na 50. A vlastně tak, jak vy si zvolíte tento poměr PVEV a i tím, jaký jste typ uchazeče, tak se vypočítává ta vaše maximální intenzita podpory, kterou můžete na ten projekt mít. Tady asi doporučím, zkuste si založit projekt, zkuste si tam dát to uchazeče a naklikat si vlastně ty poměry a případně i to, kolik chcete mít nákladů v tom návrhu projektu, a uvidíte, jak se vám to mění. Já bych možná dovolil si tady jedno doplnění teda, protože tam jsem si všiml více dotazů na ten poměr EV a PV. Ono spíš se vyvarujte takovým těm extrémům, kdy například v projektu podniku a výzkumné organizace pak podnik má pouze průmyslový výzkum a výzkumná organizace má experimentální vývoj. Tak řekl bych, že v naprosté většině případů tohle pak zavání účelovostí, protože samozřejmě s tím průmyslovým výzkumem se pojí vyšší míra podpory a jako asi teoreticky si lze představit situaci, i když hodně těžko, kdy ten podnik tedy dělá výloženě pouze a výhradně ten průmyslový výzkum a žádný experimentální vývoj, ale pak je otázkou, nakolik ty výsledky budou skutečně aplikovány v praxi. Takže prosím, nebabrejme se v tom, kolik procent to má být v řádu jako jednotek procent, ale spíše nějakým logickou úvahou to rozdělení těch činností by takové mělo být. Děkujeme za doplnění. Tak, dobrý den, jsou nějak definovány podmínky spoluúčasti? Z jakých zdrojů mohou příjemci hradit spoluúčast, nebo je to čistě vnitřní záležitost jednotlivých účastníků projektů? Není to stanoveno, nutné je to tedy spolufinancovat z jakých ostatních zdrojů, přičemž nerozliší se nějaké ostatní veřejné a neveřejné zdroje. Tak, kde je možné najít dokumentaci k definici velkého podniku? Jakým způsobem je pohlíženo na pobočky, které patří pod nadnárodní společnost, ale mají samostatné IČO? Tak, tak když tak ta definice velkého podniku je součástí tedy nařízení, tedy rámce uvedeného v programu,
A jedná se spíše tedy o doplněk toho, jaké podniky nejsou malé a střední, tedy podniky, například jak je příložka, která byla zpracovaná, máme definici malého a středního podniku, můžeme vzít vlastně tu hranici například u zaměstnanců, kdy vlastně střední podnik je do 250 zaměstnanců, tudíž na 250 zaměstnanců je se jedná o podnik velký, také jsou tam hodnoty, co se týče obratu a aktiv. I teď to přesně nevím, z hlavy je to kolem miliardy korun přepočtu. Nicméně co se týče jakým způsobem pohlíženo na pobočí, které patří pod nadnárodní společnost, ale mají samostatné IČO, tady je nutné tedy zdůraznit to, že ačkoliv ten podnik může být malý, tak tím, že v České republice, tak tím, že například má mateřskou společnost německou, tak je nutné dle vlastně nařízení to brát jako propojené podniky, pokud je 100% vlastně nějakou mateřskou společností a v té chvíli se stává podnikem velkým. Vlastně a ještě já doplním veškeré ty vztahy mezi podniky a vlastnictvím, a nejenom vlastnictví, ono se na to pohlíží i jako na vlastně možnost rozhodovat o těch daných subjektech, jsou vyjmenovány právě v té příručce, která je zveřejná se zadávací dokumentací. Není to nic jednoduchého, chápeme, že s tím máte problémy, ale je nutné to vzít v potaz, opravdu. Tak, děkujeme. Dobrý den, je možné zapojit zahraniční podnik, buď jako další účastníka, nebo jako subkontrakt. Ano, je to možné. Hlavní uchazeč tedy musí být z České republiky. Další účastník musí být, nebo může být subjekt se sídlem v členském státě Evropské unie, včetně tedy České republiky v jiném státě tvořícím Evropský hospodářský prostor, nebo ve Švýcarské konfederaci. A další otázka je, další podmínkou pro uchazeče je mít zveřejněné účetní závěrky za roky 2017, 18, 19. Podnik vznikl až v polovině roku 2018. Jaké kroky by tedy uchazeč měl provést, aby prokázal, že není podnikem v obtížích? Je to tak, že pokud subjekt vznikl v polovině roku 2018, tak bude mít určitě účetní závěrku za rok 2019 a bude mít buď to účetní závěrku z poloviny roku 2018, anebo ji bude mít přihozenou, když řeknu, k roku 2019. Takže toto bychom měli pak ve veřejných rejstřících najít. Plus pokud vám vyjde v informačním systému, že jste podnikem v obtížích, tak nám doplníte do komentáře, proč si myslíte, že nejste, a můžete klidně přidat i účetní závěrku za rok 2020, která je nepovinná. To, že tady mluvíme o podniku v obtížích, když se přihlásí subjekt do informačního systému nebo do programu, tak to neznamená, že automaticky tím, že nemá účetní závěrky nebo že vznikl v polovině roku, je podnikem v obtížích. To se počítá podle vzorce, který je v informačním systému stanoven. My ho pak ještě přidáme, nebo celý ten výpočet podniků v obtížích do často kladených dotazů. Dotazy na to samozřejmě máme a tam se na to můžete podívat a případně si sami vypočítat, jestli jste nebo nejste podnikem v obtížích. Tady několik tady velice podobných otázek, které opět na průmyslový výzkum a experimentální vývoj, tedy v souvislosti s činnostmi v rámci průmyslového výzkumu a experimentální vývoj i rozdílné míry podpory, jakým způsobem to evidovat a co bychom tedy doporučili tady, co se týče tedy toho rozdělení, tak to vlastně již asi zodpověděl dobře pan ředitel Lubůček. Je to potřeba opravdu při plánování těch aktivit v jednotlivých letech jak pracovat s tím, jaké aktivity jsou průmyslovým výzkumem a experimentálním vývojem. Následně vlastně ono se to potom projeví v té dané míře podpory. Tudíž vlastně budete vidět, jaké činnosti v tom daném roce v
provádíte dle toho vlastně získáváte dopředu tu danou částku. Co se týče vlastně nějakého jako vlastně zaměření těchto činností, tam opět je potřeba trošku, doporučím třeba například Fraskaty manuál, který lépe popisuje a definuje jednotlivé znaky právě třeba průmyslového výzkumu experimentálního vývoje. Já možná tady zase doplním ještě Ládi Mlčáka jenom úplně upřímně, protože tady je to vlastně soutěž zaměřená na nováčky, kteří tu zkušenost nemají, tak to řeknu úplně otevřeně. Nebudeme vás určitě na kontrolách honit na tom, jestli poměr průmyslového výzkumu a experimentálního vývoje byl správně 73%, anebo 72%, nebo 71%, nebo 69%, ale určitě se budeme ptát na to, jestli odpovídá to, že třeba 100% skutečně má podnik jako průmyslového výzkumu a experimentální vývoj pak má většinově výzkumná organizace, anebo jestli skutečně potom převažující aktivity u podniku jsou skutečně tím průmyslovým výzkumem. A převažující je myšleno skutečně třeba těch 75% a více. Takže tady jenom deklarace i za nás, že jako jednotky procent, tak to je, řekněme, chybovost, protože i v rámci samotného provádění výzkumu, tak ty aktivity nelze takhle dopředu třeba na 3 roky naplánovat úplně přesně, ale určitě je možné odhadnout ten celkový poměr v těch jednotlivých letech. Asi každý, kdo dělal nějaký výzkum skutečně plynoucí do aplikace v praxi, tak je mu jasné, že například v letech se třeba může měnit u toho podniku ten poměr, že může být na začátku více toho průmyslového výzkumu, ale na konci, pokud to míří skutečně k aplikaci v praxi, tak by asi mělo být více toho experimentálního vývoje. Tak to je jenom deklarace spíš za nás, že ty jednotky procent skutečně neřešte. Dobře. Děkujeme za doplnění. Další dotaz tu máme, jestli je možné dát do nákladů v případě výzkumné organizace univerzity stipendia. Ano, je to možné, v zadávací dokumentaci je toto i uvedeno. Je však potřeba v případě vykazování osobních nákladů formou stipendií zajistit úpravu licenčních podmínek mezi studentem a vysokou školou. V zadávací dokumentaci stipendia najdete i odkaz na ten dokument, takže je to strana 13 u způsobilých kategorií nákladů, tak když tak se na to pak ještě podívejte. Tak je-li výstupem projektu funkční vzorek strojní součást, jehož polotovar se musí vyrobit odléváním u externí firmy, je možné cenu výroby polotovaru zahrnout do nákladů projektu a pokud on může cena přesáhnout 80 000 Kč, případně existuje finanční omezení pro takovou položku, tak pokud se tady v tomhle případě jedná vlastně o materiál, tak ten dá se říct, že je to jednoznačně prokazatelné k výrobě toho prototypu, tak se jedná o uznatelný náklad vlastně v kategorii ostatních přímých nákladů. Co se týče té ceny 80 000 Kč, tak to asi mě naráží vlastně na to, ten dotaz na to, že vlastně od letošního roku byla navýšena tady ta byla vlastně navýšena maximální výše pro kategorii drobného majetku, který byl předtím tuším, že 60 000, teďka 80. Jde tedy na to, jak bude tady takovýto materiál obhájen, může to být více než 80 000 Kč, protože v tomto případě se samozřejmě nemusí jednat o to zařazení účetní majetku, takže záleží opravdu o tom účetním zařazení, kolik to tady bude, a nicméně uznatelným nákladem to může být.
Jak se interpretovat bod číslo 6 biálních kritérií, stránka 17 zadávací dokumentace, bod 6 lze předpokládat dosažení dostatečného motivačního účinku podpory ve smyslu nařízení, jakým způsobem si tento bod vyložit. Tady bych poprosil pana ředitele Švolbu, jestli mi na tuto otázku mohl odpovědět. Ta otázka se tedy týká bodu číslo 6 binárních kritérií. Ano, tak motivační účinek, tak tu definici asi úplně jako vysvětlovat nebudu. Jde o to, aby neměli bychom dávat podporu na to, co vlastně ten podnik by dělal, když to řeknu úplně lidsky, co by ten podnik dělal i bez ohledu na to, kdyby tu dotaci neobdržel. Ono je to dost, ta hranice je taková, řekněme, mělká. Nicméně to, čeho se určitě vyvarovat je, a co by bylo nenaplnění, pokud by výzkum směřoval k něčemu, co naplňuje třeba legislativní požadavky toho produktu. No, takže výzkum, který prostě řekne, naším cílem je, aby jsme, nevím, příklad, aby jsme neměli kyanid v hračkách, no, tak prostě to musíte stejně, protože jinak byste ho nemohli to vyrábět. Takže naplňování legislativních požadavků a výzkum směřující k tomu, aby ty produkty vůbec jako splňovaly základní požadavky, jak to například není motivačním účinkem. A pak bychom měli i posuzovat to, zda ten podnik ty prostředky, tu dotaci vůbec potřebuje. Takže když nám tam napíšete, že ten projekt můžete dělat a že ta dotace pro vás vlastně není vůbec důležitá a že na to máte dost peněz, tak to taky nebude naplněný, no, ale to jsem tam teda za ty roky ještě neviděl. Já možná ještě doplním pana ředitele Švolbu. Ono, co se týká naplnění té podmínky čistě formálně z pohledu práva veřejné podpory, tak tam u malých a středních podniků je důležitá jedna věc, a to je, že nesmí začít vlastně práce na těch aktivitách toho projektu před podáním přihlášky. Takhle vlastně je definováno to naplnění, formální naplnění té podmínky. Takže to je věc, na kterou si určitě dejte pozor, aby vlastně jste si nedali projekt na něco, co už děláte, a děláte to prokazatelně před tím, než jste podali formálně tu přihlášku. Takže tohle to skutečně jako není možné. A co se týká velkých podniků, tak tam je to v podstatě tak, jak říkal pan ředitel Švolba, to znamená, pak ten podnik by měl, ale to pak prokazuje Evropské komisi a ne nám při případné kontrole, tak by měl prokázat, že pro něj ta podpora vlastně má jeden z těch přínosů, který je pak definován v té blokové výjimce, a to je buď zrychlení nebo zlevnění, rozšíření výstupů a podobně. Ale nezažil jsem zatím případ, kdyby vlastně v Česku při kontrole Evropské komise tohle musel nějaký podnik prokazovat. A určitě to neprokazuje v tuhle chvíli podání přihlášky nám jako poskytovateli. Děkujeme. Děkujeme. Máme tady dotaz, zda je potřeba v žádosti uvádět souběžně podanou žádost v jiném programu, například TETA, nebo je dostatečné v případě uzavření smlouvy v jednom z programů odstoupení z druhého programu. To znamená, teoreticky mohou proběhnout obě vyhodnocení až do schválení projektu a rozhodnutí o přidělení dotace. Ano, toto je možné, můžete podat návrh projektu jak do programu Trend, tak do programu TETA. Je ale potřeba se v návrhu projektu k tomu druhému návrhu projektu vymezit. A v případě, že jsou ty projekty identické, tak tuto informaci v obou těch návrzích projektů musíte uvést. A v případě teda kladného hodnocení obou těch projektů je možné si pak vybrat, v jaké té soutěži nebo z jakého programu budou financovány. Je potřeba to tam ale uvést.
Tak, další dotaz se týká účinné spolupráce. Dobrý den, mohla bych poprosit o blížší vysvětlení účinné spolupráce mezi podnikem a výzkumnou organizací pro zvýšení maximální intenzity podpory. Děkuji. Princip účinné spolupráce vlastně mezi podnikem a jednou nebo více výzkumnými organizacemi je naplněn tak, že tato organizace nese alespoň tedy 10% způsobových nákladů a má právo zveřejňovat výstupy výsledky vlastního výzkumu. To je vlastně, dá se říct, taková úplně ta nejdůležitější, nejzákladnější podmínka a v podstatě v programu je to, když tak případně i ty podmínky a vlastně tato otázka blíže zodpovězena i v nejčastějších jejich odpovědích na helpdesku. A co se týče jak programu, vlastně v rámci tady tohoto programu, tak ta účinná spolupráce je téměř splněna vzhledem k těm podmínkám, vždy splněna vzhledem k těm podmínkám daného programu trendováčci, protože vlastně výzkumná organizace zde musí být zapojena a musí zde mít minimálně 10% způsobových nákladů. Tak, náš čas se vyčerpal. Blížíme se ke konci. Ještě tady máme jednu poslední otázečku na zahraniční spolupráci. Tedy kromě českého podniku a VO může být člen konzorcia zahraniční subjekt bez nebo s podporou TAČR? Ano, může být. Není to proti žádným, není to proti pravidlům programu, ani proti pravidlům, které už tady zmiňovala kolegyně Anička Veselská, kdo může být i hlavním uchazečem a dalším uchazečem v návrhu projektu. Tím končí náš seminář, náš webinář. Všem moc děkujeme za to, že jste se ho zúčastnili. Doufáme, že se nám podařilo zodpovědět většinu vašich dotazů. Dotazy, které jsme nestačili zodpovědět, máme zaevidovány a pokusíme se je zodpovědět co nejdříve a zveřejníme jak s prezentacemi, tak i s odpověďmi, s otázkami, které jste nám zaslali v registraci. A chtěl bych vám všem popřát mnoho štěstí a úspěchů. Doufám, že projekty, které budou podány do této veřejné soutěže, budou neméně kvalitní jako v předchozích veřejných soutěžích v programu Trend. A tím se za nás, za TAČR, loučím a přeji vám hezký zbytek dne. Hezky. Děkujeme. Děkujeme. Naschledanou. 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 Děkujeme.